Jo. Zdravíčko, takže Craps forever. společná výprava ve čtyřech Dobrý. do Můžeme Running začít? Dungeonu. Jo. Okej, okay, jak 3, 2, 1. Dobrý, já jsem Šedra a vítejte u další epizody ze série NC Box Infinity Evolved. Já jsem tu společně s Peknovem, Zabijákem, Tulákem teda, a Spikem a jdeme dělat nějaký neplechy v Running Dungeonech. Aloha. Ahoj, Zdravíčko, ahoj, tady Tulák. zdravíčko. Tak, pánové. A vzhledem k tomu, že já jsem ten šťastlivec, co tady teda vytvářel, nebo respektive vykrádal ten play, takže máme teď teda tři čalky. Když se podíváte do tady toho stolu, tak je to v tom vidět teda, který se dají najít jenom v dungách a který se teda generují ve světě, hlavně na poušti. A to je hlavně ten klíč teda, který teď budeme potřebovat k tomu, aby jsme odemkli tady ten dung. Tak rodinej. Takže já to tady odsaď vytáhnu. Koukám, že nám to nechal ty čálky, takže dobrý. A tady teda je možnost vytvořit tady tu strukturu na podlaze vesměs. Může to být tak udělaný, že jsou tam tři verze, buď je tam jenom jeden čizl, dva nebo tři a potom teda kolem dokola, kolem toho kamera. Když na to takhle pravým klepnu, tak to udělá vesměs tady ten portál. Takže no, do něj si můžeme Přesně. naskákat, úplně v pohodě. Pravým kliknout. Nabrat ty achievementy. Vážný pravdě? Klikám oběma, ani jeden nic. To mě taky to bylo co pustit. Možná prázdnou rukou, možná, že se generuje. Možná lagujem. Počkej, to ještě nevím, vygenerováno, jo? Já myslím, že jsem teď vevnitř, že se to Už teď mě teda to začne sežralo, generovat. jo. Jo, to Jo, jo, jo. taky. To na to čekalo, se to vygeneruje. Už to tam hází, dobrý. Už slyším tady pavouky, už vidím ty moby. Dobrý, tak vezmeme to. Tak a tady jak to funguje, já to je nejdřív tak nějak vysvětlím. Vesměs máme tady čtyři místnosti vždycky, můžeme si vybrat, kterou stranou jdeme. Je možnost, že některé dveře nejsou zamčené, takže pokud na ně pravým kliknete, jak se třeba otevřou. Ale většinou to teda napíše, že je potřeba na to klíč. A ten klíč teda já mám v inventáři. Dungeon Key se jmenuje. Má ho ještě někdo? To jsi taky našel, Ne, nebo kde se ne. vezme? To jsem dostal teď, teda, jak jsem skočil dovnitř, tak se tady to vygenerovalo, identifikovalo mě to, hodilo mi to tady to, aby jsme s tím mohli vlastně začít. A v každé Jo. místnosti teda bude další nový klíč, který nás teda pustí do další místnosti a do další a do další a do další. A myslím, že si to dokážete představit, jak to funguje. Takhle Takže. já bych to asi vzal teď před A sebe, co říkáte. challengeujem. A budeme teda teď procházet takovýma pěti druhama místností. Dvě z nich jsou bosové, jeden je takový bludiště. A potom teda dva, kde bojujeme s mobama, máme je teda co nejvíc zabít a zmasakrovat, rozfákat nějaký spawnery, nabrat loot a dostat další klíč. A my jsme se teda dohodli, OK. že budeme dělat challenge, pokud mám pravdu. Jo. Máš vždycky Jo, pravdu, jo. ne? OK, souhlas. Tak a my teda v čem to spočívá je teda, že ten, kdo najde klíč v této místnosti, a my zatím teda nebudeme nic lootovat, a ten, kdo ho najde, tak vesměs si přivlastní všechno, co je v bednách v té místnosti. Sedí to? Jo, yep. Jo. Tak, takže se do toho pustíme. A na sever, jo, říkal. Takže abych to viděl tak, že vždycky, kdo má klíč, tak otvírá další místnost a bude teda říkat něco jako 3, 2, 1, běžíme. Co by na to? Může být. Okay. Všichni ready? Jo. 3, 2, 1. Jdeme. Bacha na pasti. Jo, Jo, na kde pak zemi něco jsou? kouše, jo? Ty Jo, to jsou takový aha, ty briky. spajky. Pro příště by to chtělo rychlejší klumpáč. Nic jiného. Oh yeah. Mám klíč. Jo, já grát. Ho, ho, ho. Já myslím, že asi tady ještě specifikujeme, aby nás to nic nezabilo. Tak, máme spawner. Tak. Já mám fakt pomalý Spawnery, když klumpáč. tak ničíme a schováváme. Se nám budou hodit
budoucnu. Ok, já to vidím tak, že asi budu vždycky nechávat věci v té čestce, co je vždycky v té místnosti a poper by dal. Takže jdeme pořád na sever. Všichni ready? Jo. Jo, jo. Už tam slyším ty pavouky. Můžem? 3, 2, 1. Běžte se poprat s pavoukama. Vyskočil. Já pak pomalý dupačem. Mám klíč. OK. Tak tu ak má tady tu místnost. Jak si to budeme vlastně označovat, že je to moje? A já bych možná zavedl nějaký systém. Já mám v inventáři cobblestone, že ho očizluju a každý bude mít jednu barvu. Můžete si vybrat z těch základních. Já třeba beru žlutou. Nebo spíš modrou, to jde ke mně. Já červenou. Zelenou třeba. A vždycky nechám teda takhle jeden ten cobblestone uprostřed místnosti, aby to bylo vidět. Jo, jo. To bylo by takhle nejdánější. Tak, to máme dvě místnosti. Teď se mi ztratil zvuk. A lak, dobrat, asi mě to... Je tady někde truhla nebo něco ne? Já myslím, že tady byl spawner. Truhle by tu měli být. Teď hodím teda do té česky, jestli tady nějaká. Já jsem to hodil do dispenzoru. Abandoned crate je tu. Dobrý, tak jdeme dál. Jo, kudy jdeme? Zase na sever, ne? Tak jo, tak pojď, dávej, dávej. Oh. Sever Dunaj. Blíště, blíště. Au, au. Tak netuším, kde by to tady mělo být. Uhu, mám to. Já to vyřeším prontněž. Zkušeně, já totiž vím teda, že tady to má dvě patra. Tak jsem tady trhnu prosekal. Děkuji za upozornění. To mě teda ani nenapadlo se tady nikdy nějak prosekávat. Oje. Teď tu musím šimalsky, víš, když vím, co mám čekat. Já vám to hraje s lidmi, který tady v životě nebyli. Já taky ne. Tak já ti můžu upozornit, že když potkáme nějakou místnost, kde je uprostřed kostka, tak to je boss. Když potkáme vitra předsloužený, tak to je vitr. Když potkáme tady to bližště, jak je to většinou v druhém patře. Když potkáme tamhle tu místnost, tak je to v těch obsidiánek, a když potkáme místnost, kde jsou 4 spawnery v rohách, tak je to ve prostřed místnosti nahoře. Všechno jasný? Jo. OK. Tak jo, jsem nakliknul další místnost, tak asi můžeme běžet. Na obsidián teda opravdu nemám krumpáče. Na tohle nemám sekeru. Špatná volba, tyjo. Jak jsem si to zase nepočítal. Nepřipravenej. Kdo mi tady podkopal díru? Mám. Kulák, no jo, ten je vítec. Okay. Tady udělal díru v podlaze a jsem propadl. Moc se nesměj, přestává tak mluvit. Tak jim zajistil tady tu místnost. Jakouže máš barvu? Zelenou třeba. Jo, jsem nakliknul růžovou. Ne, tu ne. OK, tak ne. Jdeme dál? No. Moment, já tady jenom prokopu ty knihovny, aby se potom líp dostávalo zpátky. Dobrý. Jo. Tak to bacha, to jsou moje knihovny. Jo, sorry, já tě hodím tady do čestky. To je jedno. No. Takže jdem? Ready? Já jsem taky něco hodil. Akorát, že jsem si... Já jsem ready. Ti nevadí, já jsem si prohodil trošku... V klidu, neřešte. Pojďme na ně. Pojďme, pojďme, pojďme. Místnost, kde je to uprostřed. Máste to všechno. Pekli má. A je po mně. Aj, taky po mně. A možná kdybych je nemlátil lopatou, tak by to bylo... Tuláku. Podcenil jsem, no přecenil jsem svou zbroj. Jsem zpět. Víte ale zpět? Šedrný uteč. Mám tady hrobeček. Jo, OK. Ale ještě uteč, tady mám zase já. Chodíš mi po hrobě. A já mám klíč. Upozorňuju, že tady funguje ještě příkaz. Back.
Okej, to je Jo, dobrý vlastně, vědět. ke smrti, jo. Jo, ten prostředek je taky v obsidiánu. Jo, No, tak. vždycky člověk musí mít dobrý krumpáč na tohle. Tak to já můžu jít No, domů, tak se dílovej mějte chytrý. krásně. Třeba zabiješ nějakýho bosse, co ty víš? To nehrozí. Tak Tak můžeme to moment, já si tady... něco odskočím. Pokud si A chci, dneska chce jsem někdo zpět. dodělat nějaký zbroje nebo nějaký nářadí, tak klidně můžeme to tady střihnout a vrátit se, jakmile budeme připraveni. Co je na to? Já stejně nedodělám, teď já tam nic nemám, z čeho bych mohl. Tak ti můžu půjčit meč. Tak krumpáč. Máš jedno. Neřeš. Tak jak to bude? Ještě si srovnám chvilku. Tak já můžu. Aha, já jsem přišel o nějakých 50 XPček. A to se Tak se nevyplatí. zpět. Vítej zpět. Odstraníme Spajku, ty Deadpoint. jdeš? Jo, já jsem jenom šel vrátit do první místnosti, něco, co jsem odnes úplně umělám. OK. Jo. Tak jdeme pořád na sever. Všichni ke dveřím? Možná? Připravený? Jo. Jo. 3, 2, 1. Bum. Jo, no, Blíž Štěpova. Jeď Spajku, jeď. Jeď pořádný schody. To je ono. Schody jsou nahoru, ještě tady tulák a udělá vždycky díru a pak člověk propadne dolů. No, to To říkám. mám ho. To je strategie, ne? Poslat někoho do... Sorry. Ale tady jsou hodně pěkné věci, když na to koukám. Pěkný ho na Dark whisky, no. Steel. Jo no. Pěkný ho na whisky. Počkej, já nemám u sebe vlastně dřevo, tady asi těžko bude nějaký dřevíčko, abychom ti udělali crafting table a Tady Dark nahoře máš Steel si dřevo, udělal si. jo, to jsou slabé, jo. Já mám tool station sebou. Což je vlastně, to nám nepomůže, aha. A dobrý je, že tady to, že je tady to železné vybrnění, člověk nemusí schánět kůži. Jo. No tak Jestli kůže já Spajku neschánět. uvidíš někde v bedně nějaký krumpáč, který ti pomůže, tak si ho vem. Tomu Aspoň nevěřím, teda v na mých obsidian těžko. místnostech. Jdeme teda? Jestli budeš tam z Dark Steel, tak ten na obsidian je tak doma. Já Já můžu. mám. Jdeme, jo? Ale ty můj, ne? Červená by měla být má, ne? Aha. Jo, to je tvoje. Ne, počkat, Není, tak to je jo, moje. Spajku. Zelenou. Sorry, sorry. Se chvíli přemýšlel jsem, nejdřív položil modrou, asi říkám, to je moje, takže to je špatně, takže dám červenou. Kdyby si kostky naházel kukum, ať si to označil sami. Zelená, OK, to zní Ne? dobře. Počkej, počkej, a tady naházíme. OK. Máš butu. Dobře, no. Já si to dám někam do rohu, protože to asi v životě nevyužiju. Tak jo, já jsem ready. Já taky. Masakr. Sorry. Masakrce. To vypadalo jako mistr T, jestli jsem dobře viděl. Au, au. Půl srdíčka, no tak to není dobrý. Hele, mám to. Kdo mi to tady nechal? Přiznejte se. Hezky. Já o ničem nevím. Nekecej. Jo, sláva. Je Ronchet Plate. Ten už mi jde odedat, takže... Promiň. Teď mi nejde Máte někdo jíst, už něco klíč? se stalo. Jo tak, já jsem plný. Já mám klíč. Akorát mi to nějaký dobrák odkopal. Nechalo tam. Já pak kouknu na vaše videa, kdo to udělal. Já mám jenom, já nemám ani spawner, popravdě. Spawner se tam vznáší vykopaný jeden, tak ať nejde spawner, když tak si ho někdo vem, to Kde? asi ne. Tady tím směrem. No, už žádný nevidím. Tady, tady. To létání no s těma byly... S těma je úžasná věc. Já to jedu. Jo, tadyhle, už ho mám.
Už ho vidím. Tak Spajku, jdeme dál. Přešel, jestli půjdeme furt na sever. Já myslím, že jo, protože když potom tak nějak budeme divně zatáčet, jak potom se může stát, že se dostaneme z další strany do stejné místnosti a potom teda vyplejtováme ten klíč. Jo, takhle. Tak jdeme na sever. 3, okay. 2, 1. A dá se nějak obnovit ten klíč? 3, 2, 1. Jdeme. Dá se vyrobit, ale potřebuješ na to Nether Starku. Takže vzhůru, nahoru, schody, schody. Ale to není problém, Nether Starku už mám jednu. Všichni už tu byli, jak vidím. Já si vidím ty šerpy, já v tomhle šerpeku vůbec nevidím nic. Ty máš nějaký erory tady v tom? Nikde nic. No hlavně není dělaný, ještě to pěkná. Máš? Ne. To tu pleníme jak Alexandrijskou knihovnu. Nemá, dobrá ale práce. Má radost, že někoho podkopává. Jo. Kde je ten dispenser teda? Dobrý, je. Máš? Byl až tady v rohu. To je dobrá strategie, to kopat ze spoda, sunává všechny dolů. Tady chvíličku vydrží, aby asi ten takže prochází, to bude, to je fakt různý. OK. Mana Pearl dokonce tady pný, to je OP, ten Dungeon je hodně OPčko. Z botány je tam tak. Taky pěkný věci. Já myslím, jo, že to je mana... Ender Pearly, nějaký common treasury, v tom bylo určitě nějaký Ender Pearly a poušny. No, to je lepší. Tak jdeme dál. Jedeš default, jo? Tak jo, jdeme. Všichni připraveni. No. Ready. Tam bude jich spoustu, podle mapky jich tam bude spoustu. Ok, velký masaker. Ready, steady, go. Jo, zombie party. To je masakr velký. Mám klíč. Je krásno, byl rychlý. No, tak on lítá, že on tam nalítne, vezme to všechno ze zhora, my tady můžeme mlátit zombie. S tím klívrem je to dost v pohodě. Zakázal bych, Ale dlouho to nebude. Už mám jenom 1300 paliva. Pak takový budu muset jako vyposlít. 1300 paliva, to je tak ještě na půl hodiny. Ne, no to jde, tady ten nevydrží dlouho. Ale tady jsi šadrané, jo, označil, to není vidět. Jo, já jsem to dal, aby to nebylo v cestě. Ale v té cestě to bylo krásně vidět hned, koho to je. Tak já to tam hodím. Tak dej to, aby to bylo vidět u cesty, ale... No, takhle. Když tak tam hele, vykopni jednu tu knihovnu, dej to místo té knihovny. Já myslím, že dobrý, to obejdeš, když tak. V těch obsidiánech je všude spawner, že jsou 4? Spawner, čestka a ten dispenzor tam je. Jo. Takže dva spawnery. Spawnery, jedna čestka a jeden dispenzor. Tak pánové, připravit na start. Na start. Jsem připraven. 3, pojď otevřít toho bossa. Jedem, knihovna, vzhůru. Jo, tady by se hodila ta Lambrex. Ty jo, tulák nemá nahoru. Mám ho. Ty krás, tu budeš. Jo, ty knihovny jsou stejně nejlepší na ten materiál. No, je tady hromada čestek. A hlavně hromada knížek. Potřebuješ, jo? No, teď ani ne, jedna by se udělala. Ale... Knížky si klidně nabere, mám spousty ještě z vesnic naloupených. No jo. Tam taky ještě máme z vesnic. Knížky nejsou problém vyrábět, pro boha. No, Peku, vyslechti, začni vyslechtit Shooter Kane a jedeš. To. Aha. OK. Můžem? Jo, ještě jsme nepotkali ani jednoho bossa, jo. Nějaký lehký. Že můžem. Připravte se, aby zase plná monster. Ten boss, to tam je nějaký ten golem, ne? Nebo to jsou tam dokonce dva. Jeden vitr, jeden golem. Ty vole, Minecraft neodpovídá jako vážně. Ty jsi umřel. Ježiši, to je kopání teda. Ty skeletoni jsou otravný. Haha, troll face. Jo! Mám ho. Nemáš. A to se musel oblídnout všechny 4 teda, jo? Nemáš, já ho mám, heč.
Mám ho já. Ukaž. Hej, hej. Oh, my máme oba dva. Mám skeletonský spáner. Fakt, ty krása, okej. Okay. Tak jo, kdo dostane místnost? Pocitím to taky, pak kdo sem přijde dřív, ten si to vybere. Jsme zduplikovali, tak jo. Jako máme dva klíče. Ty jo, spawnery, mám je tu nějak postavit zpátky, nebo co s nima, když jsem ho sebral? Do Česky. Do Spenceru nebo do Česky. Ty pak můžeme využívat na autosnér. Tak máme klíč navíc, kdo bude Mika? Začni. Kdo přežije, odemkne, rozdejte si to. 2, 1, Spajku běž, praskla ti helma. Au. Proč umíráte? Mám klíč. Jsi nás seřizal. By Spike? Co? Aha jo, takhle. Jsi nás podříznout, jo? To sorry, co jsem nechtěl. Mám jenom jeden. Hoši, to je dobrý vrah. Ale to muselo být na jednu ránu, nebo já nevím. To jo no. Jsi to jedná nějaký plošňák? Já fakt nevím. Nemá kutla zprávě AOE? Je to možný? Vypadá to tak? Cože jestli nemá. Area of Effect? Plušňák. Ne. Já mám jenom kvarc a most na vím na tý šavlení zimní. Tak šup. Ale a nechtěli jako byste to ten... příště urychlit, že si napíšete příkaz back? Jo, vždycky zapomenu. Příště. Nechápu, jak se to povedlo. Takže si to zase nahážu. Tak co? Kdo má klíč? Já... Asi ještě nikdo. Já se jenom oblíknu. Vydržte, já si musím udělat pořádek v inventáři zase. Tak to mám já. Asi jak se zduplikoval, tak teďko se deduplikoval. Jako, že vůbec není, jo. Tak jo. Jsem ready. Možná, že bychom mohli zavíst pravidlo, když někoho někdo to zrasí, jak pro tu místnost jste diskvalifikovali. To zní fér, ne? Tady fakt není vůbec dispenzovat. Ne, mějte kostým, než se nám to tam nastalo ještě víc. A to je tady jsou dia a ty nějaký zlatý jabko. Já jsem ready, kde jsou všichni? Peku. Vydrž. Pojď, to dáš. Já jdu až za Spikem teda. Víš, to máš to samý co já, viď? No já, mám, no. Já nedávám plošňák, tady tím. Říkám, že nevím, jak se to povedlo. Minout v jednom bodě a on vás mohl chytnout oba dva naraz, víš? Tak můžem. Zajímavý. OK. Takže 3, 2, 1, šup. OK, tankuj to, pojď. Profesionální osvícení. Stihnu to, než přijde ten zombík, nestihnu to. Aha. Já, šmajznu s mého přednosem. Jsi mě to vykopal, ty. Jsem si tam akorát čahnul, dobrá práce. Uje. Takže spawner nikam vrátím. No. Všechno zničeno. Jo. Čistá práce. Další místnost je taky pěkně živá, tyjo, zatím žádný boss. Jsme ready na další? No. Jo. Tak jo. 3, 2, 1. Tyjo, tady ty jsou nějaký oblíbený. Měli bychom změnit lokál. Mám. Už na, že jo. Mám klíč. Tak já mám jenom spawner. Já nemám nic. Takže bychom se otočili a šli tou druhou řadou zpátky na jich? Na sever, na jich. To zní dobře. Jakože bychom šli tady buď doleva nebo doprava. To by bylo stranou a pak zpět, no. Jo. Tak si označ akorát místnost a půjdem. Počkej, já se ještě najím jenom, jo. Já mám jedno stadičko. On ještě u toho jí? No, já musím zregentit hlavně. Ještě večeři u toho pěkně. Kolik mám toho?
Ještě 256 musím. V klidu a tady 380. Dobrý. Jo, já to chápu. Tu chápu. A jestli v klidu. Můžu si to tady naházet, ať se mi to nějak stekuje třeba. Asi zbytek bych tu nechal. Kosti taky asi budou padat. I knížky. Nějakého toho se chtěl, no? No, já jsem byl žektu. Bez čeho jsi? Bez čekpetu, kreslo palivo. Musel bych se vrátit a vždyť dobrý. Je jiný. Co to mám? Soulfray a Mining Dobrá Fatigue. Práce. Co to je za efekt Soulfray? Tak když umřeš, tak to něco dělá. To se rychle otevřelo. Já mám takové tušení, že to má za následek, že ti to vyvolává z jeho hrobečku. Tak jo, tak dík. Ty vole, tohle stavit slovo. To je slušná místnost, no. To bylo dobrý útěr, 3-2-1 ne... Jako nic. Pěkný. Ale nic moc jinak. Hele, tak, co tady umí ta stará urna? V tom jsou kojiny nějaký. Aha. Tohle je taková bonus místnost, koukám. Jo no, to je zdarma věci. Tak jo, tak jdeme zpátky. Já asi budu odpočítávat. Jo. Můžem. Jsme připraveni? Jep. Spají dopředu? Možná? Ne? S mečem? OK. 3, 2, 1, jdeme. Fight. Kde to je? Kdo to má? Mám spawner. Mám pomalý grumpář. Au. Možná, že validní strategie by taky byla někomu to? Vběhnul před grumpář. Jako takhle. Jo, skoro. Mám. A příště možná ještě sebrat tu věc. Takže teď tak. Jdeme na... Jako na občan nebyl, když jsem to otevřel. Na jich, jo. Jo, za eskem. A zkus ho odpočítávat, je to krát, prosím tě. Tadyhle, jo. Nebo někdo zase šedra vezme. No, to bude další místnost zdarma. 3, 2, 1, um. No, já. Boss, ok, aktivuješ. To 12,94. O, je v rohu, neví, neví. Se nevejdem do toho rohu. Krásný. Mi dej mi. Mám ho, jo. O, dobře ty. A já jsem si tak klidně mu vylítl nohou. Já jsem Guardian ještě tady někomu sebral nějaký spavný, já to ještě musím vrátit. Jo. Okej. Defeat a Dungeon Guardian, aha. Tadyhle je, ne? All Tour, nebo co to je? No, ale to ti nejde nic zložit, že? To není česka. Tak, musíš věřit, že s tím neumřeš. No, doufám. Tak jdeme na S. Jdeme. 3, 2, 1, šup. Hurá. Hele, cincák. A to vůbec smysl kopat, když sem přiběhnete, vidíte to, já jsem na 50%. Tatulák tady to dává jak často, tady tu místnost. Podezřelý. No, to trvá teda. Jo no, dávají mě spajky, víš. Já tam dám torčku a nebudu to vykopávat. Tak, au. Najím se tyjo, zase. Je tam moc červený, tyjo, musíme to tulákoj to, tohle zamezit, jako. Poši, pojďme. Tak počkej, já se taky trošku tragedím. Tomu je ten chaotic sense, proboha. Mokinový? To poznáš třeba časem. Jo. Co to je? To je item nějaký? Mhm. Znáš z toho bose? No z toho bose, no. To mi nic neříká. Mrkneme se potom. Tak. Tak, chybí jedno srdíčko, ale to je v pohodě. Ještě si dám jabko. Na co čekáme? Na plný životy? No, asi naplním. 3, 2, 1, teď. OK, tak já počkám. Zkusím si to teda, jestli to má smysl kopat vůbec. Někdo na mě jde, bych řekl podle zvuku. Mám. Oh. Tak se to dá přece jenom stihnout. Tyjo, já jsem kopnul o prvního spawner, otočím se, bedna. To bylo dost dobrý.
Tak počkej, kde je nějaký? Pekelný mám 17 čipů, pěkné. Tak můžem? Takže můžem? Já můžu. Jo, jo. 3, 2, 1. Vlaječky. To mě nedoběhnul, už na tej kupaň. Mám. Sakra. Tulák vypadá jak jehelníček. Je viděl jich nás moc. No. Oni nemají. Ale tam nikdo po něj asi zrušit spavne. Vyuba. Tak vlastně, ještě spavne bych tak viděl. Jo, už je po něm. Tak ho někam hoď. Já už nemám ani trenky. Tak si naber, ne? Chodíš na ostro, jo? Já průběžně doplňuju. Když mu hlavu usekli, trenky mu utekli. Dobrý, můžu? Já se potřebuji zbavit kostí. Můžem. Já taky. 3, 2, 1, teď. Mám. Oh yeah. Konečně to. Tak si tu kopnu možná nějaký spawner aspoň. Já můžu jít asi na večery. Tady můžu stepovat. Něco zatancuj. Možná tady bude trošku víc hlaviček a přece jenom můj mečík byl dělaný na vidr skeletony. Tak o to líc, o to líp, ne? Nějaké hlavy tu mám, no. Tak kdo? Kdo má klíč? Já mám klíč. Jsme ready, pojďme. Jo, jo. Yep. Pojďme, hype. 3, 2, 1, jdeme, jdeme. O, knihovnička, sekce. Pekelní soustředění. Samá čestka, čestka, čestka. Tohle díra. Jaký dobrá zase. Mám? Ne. OK. Tak tu ještě jsem neměl jednou. Já jsem to budu muset někdy jít bez vás. OK, ty. No tak já myslím, že tady ta dimenze se generuje nekonečně, že to není problém potom, když tak zajít. Jo. Ty jo. Zjistil jsem, že strategie tyho prokopávat to zjistila vůbec nefunguje. Ten dispenser vůbec nenacházím. No na tohle funguje jediná dobrá strategie, to je Umbrellixka, že jo. No, no. Tam mají někdo? Myslím, že by nepovažovala za dřevo, ne? Považovala by knihovnu za strom? Jo, jsem dál to taky. Ne, za strom ne, ale 3x3 by ti to vykopala. Taky dřevěný. To je možné, no. Ale to jo. Bych možná na Brojecku tady nekopal, ale nepoužil, abych použil tu druhou sekiru. Tak kope, myslím, 9-9 v jednom směru. Tak jo, můžu? Nevím, jakou druhou. Můžeš. Můžeš. 3, 2, 1. Oh. Nová místnost. Nebo... Takže si, co je nikoho si, jsem sekl asi. Hele, prosím tě, ty... Kdo má všechno? No ještě klienta Opečko. Já ne. A mě tebe asi nikdo. Au. Au. Kdo má to? Jo, hele, ne, skákejte mi tam, už jsem byl na 20%. Uvalidní strategie. Když mě tady hlení pavok, tyjo, přece tam vás nenechám kopat. Kdo ho má, kdo má? Au, mám hra, mám hra. Lagy. Oje, oje. Jaký bída. ID tagy, Iron Sword. Tak jo, trošku zregentíme. Ty a to mě tady ještě hlenil pavok. To bylo dost dobrý. A mimochodem, označil jsi někdo spawn? Hele, vracíme se určitě to, tady se blížíme k mý smrti. OK, já tam byla na začátku. Když tak potom můžeme tak... zahnout a to a vyřešit to. Jsme připravení mimochodem? Jo. Mimochodem jsme.
OK, tak pojďme. Pojďme bloudit. Mám. Do prtínka. Ty krás. To byla první koproti, ne? Byl hned, no, někde kousek. Ty jo. Tady ty jsou takový ty nejvydatnější místnosti. Já vím. Já mám už jednu, ale. Já si můžu tak pískat. Ty nemáš ani sekirku? Matok tam. No, matok, no. A to trvá? To taky je najednou, ne? No, ale ten matok je na dřevo pomalejší. Tak tady stejně jde o to vyrobit si schůdky a pak celkem se tam dá běhat, no. Dobré. No, no. Pokud tě někdo nepodkopává. Můžem? Okay. Já můžu. 3, 2, 1. A, boss, ok. A boss. Oh, vidr, nebo co to vidr, je? To bude opravdový vidr? Házet hlavy a tak? Jo. A jak se to aktivuje? Normálně mu skopni hlavu, hodí tam znova a aktivuje to ten, nebo otvírá místnost, jo. Aspoň tu nejsou ty pichláky, aha, tak jo, dobré, tak dobrý, jo, tak dobře. Jděte, já se schovám tadyhle za roh. Kupnu hlavu, nasadím hlavu a hurá. Jo, přesně tak, a padne z něj taky klíč potom. No, počkejte minutku, tam počkej minutku, ne, já mám nápad. Nějaký čistý? Máte ještě obsidian. Já obsidian nechám v čistkách, protože to není moje. Já mám 33 kusů. Tak, udělej takhle. Padná moc nelítá. Jako jdeš to čítnout. Tak znáš to lákno, ne? Ty jo, to je čítr. A počkej, tak já to ještě posunu u sebe. Počkej, já ho posunu u sebe, tenhle ten jde. To se probugne. Jestli... Myslíte, jo, že neprojde přes ten roh? Vedu, jak tam akorát ten přidám bude překážet. Mimochodem pěkně, kdybys nahoru to chtěl aktivovat, tu lákno takhle do obliče, klidně můžeš. Hotovo? Možno? Jo, určitě jo. Pošli to tam. Jdeme, jdeme, pojďme. Bude vybuchovat nejdřív asi jo. Tulák to tam ještě kope. Jo, přijde výbuch, když něco uvidíte do poslední místnosti. Hej. Ten jde v pohodě. Hlavně dostat od Spike'a tyho mečem, bude to v pohodě. To půjde, to půjde. Já říkal, no, a je to ne. Žádný šarapatičky. Tak kdo má klíč? Kdo to má? Já ne. Já ne, já mám jenom CG, jo. A srdíčko, ale klíč nemám. Ty krása, okej. Okay. Tak si to sněs. Co máš ho teda z tuláku? Spike. Nemám. Jo, Spike má nakonec. Já se tady podívám po volnější truhle. Ty jo, tady bude každýho bose. Tady snad truhla není, ne? Strašný. Právě, že ne, ti to je k čemu. Ne, tady od víš, truhlu. Ale dobrý je ten Division si díl, budeme musí dělat farmu, konečný. Já kdybyste někdo potřebovali Division, tak mám taky, mám dva někde vyloupený. Já jsem vyloupený. Našel v templu. Pravdě, tam, kde jsem našel tady ty čalky. Tak jdeme dál. Já jsem ready. Moment. Na tu lakti asi to dělá čistku. Máš to nějaký pavouky. Já se to tam přehádal ten mě. Možná ten spawner. Já naházím všechno, protože já bych si umřel. No tak, tak by si měl hrobeček. Můžem? Tam ne, jo. Můžem. 3, 2, 1, jedem. Jedem, tankujte ty pavouky. Jak to jsem naskákal, ty vado. Je, sorry, kapen. Au, prvý, skeletej. Mám. Sak. Ty já vždycky vykopu dva, tyjo, dostanu parátkrát skeletonem do obliče. A já to teda ani neskouším kopat, protože jsem taky. Jo, výborný. Tak tady byl. Já vykopu jeden a vy máte vykopanou celou místnost. Tak můžeš zkusit chodit třeba za tulákem, ty na tohle expert. Mu to tam engineou. Tak můžu? Jo. Počkej. Jo. Jako můžeš, no. Já přemýšlím, kam tady hodím ty věci, co jsem tady. Já promiň, já se dá plně počítat. Dobrý. Pojď, já to zvládám. Zase já, no, sorry. Sakra. Byl tu hned u vchodu nad stropem. Tady byla šance. Ty jo, teď ty po třetí v řadě.
To čítuje. Knihovny, to je moje prostě, no. Vášnivý čtenář, no, tak se knihová tak, tak. Bibliofil. Hele, počkejte minutku. Jo, ještě jeden, dva, možná tři a stočíme se pěkně, zase. A budeme na začátku. Tak teoreticky si můžeme stočit kdykoliv a potom teda dojde na ten spawn. Můžem? Vlastně, když tak uděláme nový. Můžem, jestli máš označeno. A bude zase k ním. Oho. Oho. Ale jo, není tam nic před náma, to bude možná knihovna. Ne, možná, ale určitě. Knihovna nebo boss, nebo boss. Nebo boss, no. 3, 2, 1, včul. Je to boss. Tak kdokoliv má kdo obsidianu zase. A obsidian. Já jsem tady teď hodil jeden. To je všechno, co mám. Já ti dám ten zbytek, co mám. Zase to aktivuje Peklin. A ty bossy nějaký čistý. Aha, vlastně. Jo no. Odvážlivec. Statečný poklad, že ho? My knihomolové, my jsme na vidry úplně. Jo, jasně. My to máme nastudovaný. Mučky. Spajko, spajko. Jaká je na to strategie? Mlátit, mlátit a mlátit. A potom to ničneš jak? Potom si musíš stoupnout pod ní dva poslední HPček. Aha. To tak jsem můžeš. Musil, ale špatný ruce v ninjinu. To vyjde bouchnu, tam musím tak být. Tady ho máte. Já si schovám za ty nezničitelné sloupy. Tak nějak. No. A pojďme. To je dobrá strategie. To je férovka, no. Taková cikánská férovka. Kolik je? 4. Takže pod něj, jo? A já nemám nic. Taky nic. Já taky nic. Jako vážně? Třetí. Ty krás. Spike vyhrává místnosti, kde nejsou bedny. Kde není obsidian? Ale já si nakoupuji ten obsidian zase, jo, takže chvilku počkejte. OK, když myslíš. A ty jsem si teda ani nevšiml, že jsem to sebral. Jaké máte krumpáče teda, kdo vlastně? Já mám kobaltovej. Aha, kobalt, no jo. Já mám aluminium, nebo alumit, nebo jak se to jmenuje, alumit, jo. Steel vylepšený. Já mám steel, mining no. Mining level kobalt, mining speed 8, no, takže paráda. Já mám Mining Speed 23 a ještě mám rukavice na sebe s hejstem. Já mám 10 a rukavici, ale tam jenom málo toho. Já mám krumpáč tak na hrabání ve štěrku, no. Taky dobrý. Na obsidian to moc není. Tak jo, hotovo. Ještě jsi tam nechal jeden obsidian. Krásně vyčištěný. Kde? Na zemi. Jo. Dobrý. Budeme potřebovat při dalším. Tak co, jdeme? Já jsem ready. Dobrý, a pak už jsme na tom, měli bychom se stočili, abychom se vrátili, dostali na to. Takže tohle je poslední. 3, 2, 1. Tak jo, pojďme. Bez respektu. Já si jdu vražit zombíky. Mami. Uje. Tak jo, pánové, tak já mám teda klíč, poslední. Takže asi stáčíme tady tím směrem. Stáčej. Jo, je to tak? Jo. A krásně to vyšlo. A jsme tady na začátku. A jsme na začátku. To znamená, že další klíč teda se musí vykraftit. Je to tak, je to z Nether Starky, vesměs na to recept. A já myslím, že tady to by byl takový krásný konec tady ty epizody, pokud souhlasíte. Určitě, jo. Určitě. Takže vám poděkuji, že jste se takhle zúčastnili první takový expedice do Runic Dungeonu a rozloučím se se všema, kteří se na to podívali, takže vám děkuji, že jste se na to podívali a naschledanou. Mějte se krásně. Ahoj. Mějte se. Aloha. Čaute. Jo, Netherstarka, dva ingoty a tři nugety. Dobrá práce. Když potom na spawnu znova skočím do téhož, tak se to dostanu do téhož portálu. Jo, já myslím, že jsi tady na 0-0, takže vždycky se to hodí sem. Přesně tak. Že do téhle dimenze jenom jeden vchod, myslím. Jo. A pak má nekonečno, no. Ty
Ty jo, tak Spajku, kolik máš nedrstárek? Dvě. Ty jo. Dvě jsme. Pěkně. A jaký chaotic dust k tomu? Já mám jeden. Chaotic sand. Nechci mu já ten chaotic. Já vůbec nevím, právě. Jsem koukal do Vailey, nebo ne do Vailey, jak se jmenuje to druhý. Ne. Jo, tam prostě na to není recept, tak nevím. Fire tak já si tu poberu nějaké věci, které vypadají užitečně. Já beru radši dispensary, kdyby náhodou. Aha. Víš, čemu možná budou sloužit? V výrobě nějakých těch amuletů. Ty to máš jednodušší, co? Bez čestek? A jo, celý dvě místnosti ještě k tomu. Já myslím, že to bylo víc, ne? Že jsi ještě jednou našel. Tak třetí, no, kterou mi někdo odkol. No, to neberu jako můj. A tak pobavil se, doufejme. Jde o to si zabojovat a tak. Zabít dva lidi jednou ranou, že jo? No, jo, no, to, vlastně. To myslím, že hned tak nikdo nemůže říct. Takže co pak ale tady mám? Víc, já fakt ale nechápu, jak se to povedlo. Dark Steel, tohle si vezmu, Ukoin, Vimple, to už nepotřebujeme. Pak netuším, jak se to povedlo. A pokud máte ty místnostní vyčištění, jaká bych asi odkopnul ten kombostou. Jo. Aby to někoho nelákalo. Klidně. Vybral jsem si jenom to, co jsem uznal za vhodný, zbytek jsem tam nechal. Takže jo, když se odkopne cobblestone, tak je tam místnost dispozici pro ostatní, jo? Tak jo, jo. Je dohoda, jo. Může pabírkovat. Třeba knihovny. Přesně. Tak knihovny, ty jsou, ty se snadno dělají, vy děláte shredcane a jedete. Jo, no. A krávy, i když to jde vlastně teď ze dřeva, že? Nebo tak nějak. Přesně tak, přes Tinkers. Takže to je hravý, hnedka. I když to budu ještě bude zajímavý, ty v tom všechno najít. Tak tam to jenom o tom Dark vysekačí. Dark Steel, pěkně. Tam najdeš ty 4 čestky nebo kolik jich tam je. Já myslím, že jich tam je víc, že jsou tam klidně i 2 čestky. No já myslím, jako, že jsou tam 2 dvojčestky a 2 normální, mám takový pocit. Ty jo, Electrical Steel tady, Dark Steel, Ender Perla. Tak Ender Perl, těch mám dost, tečko. Jak říkám, chytám Endermany a jedeme. Chtělo by to už do Endu, no právě, Enderperly mám 4 asi a... No tak to... já mám, hele, jestli čo, tak si dělej Safari Nest, ty jednorázovky. A Enderperly získávají tím stylem, že pečeš Endermana v peci. Stačí udělat normálně z Division si dílu ten? Na 220. Prosím? Ty Endermany taky spawnujou, ne? To jo, ale tam to je takový bezpečnější, že bych řekl. Hlavně je výkonnější, protože z jednoho Endermana získáš 4. 4 perly, jo, on pustí. Tak to je pěkné. Odlívá se to do formy na diamant, že asi? Na emerald, anebo na pánev. Jo. Jenom je škoda, že z toho golema nespadly ty lampy, co jsou tady. Tam jsou nějaký lampy? Mhm. Ty runic lampy. Jako... Občas taky u ní spadly. Ty nezničitelný. Jo. Pěkné, dark steely. Lapis můžu podobně vzít. Hm? Potom musíš nafarbit. Ok, už v tom bludišti nemůžu nic najít, už jdu dál. Tak, pak se sem ještě vrátím to dočistit. Tady jsme odbočili, jasně. A... Když se do toho draka teda pustíme? No. Jako o weekendu? Přesně tak. Může být. OK, my jsme mohli navrhnout zbytku. Případně, kdyby někdo chtěl,
Kde tu je bedna? Tady. By mohl do Endo, ale nesměl by zabít draka, no. Kdyby potřeboval nutně něco z Endo. Co říkáte? No jo, no, ale potom se zase... Jak se dostaneš zpátky? Že bylo jméno knížkou? Spawn? Jo, vlastně spawn. To jo, no, to mi šlo. To by šlo, no, aspoň tam bude připravený už před stupeň. Přesně tak. A pak by se udělal do Strongholdu a do Endu portály na spavnu. Abych tam to je moje, ještě nebo? Nechodí, to je škoda. To ne, ale někdo třeba bude potřebovat do... Ten drmeny na farmit právě by se tam dobře... Na farmit s drokem, ne? Přesně tak. No však. Jako jít tam na farmy Endermany draka nechat, vzít si sněhové koule na odhánění třeba. Tak jsem to myslel. Jo, já taky. Sněhulák. A nebo jak minule předvedl šadram. Takže sněhuláci jdou jenom po Endermany. Aha, vlastně no, to nevím. Je to možný, jo. Ale vy jste tady přehnul jeden. Taumium. Diamantík, pěkné, pěkné. Já už mám tolik mečů železných, asi vyházím. Dostal. Tady, a ještě tu je něco. Tady toho bude víc, ale zatím to nechám. A tak to já jsem ho bral jenom, abych ho měl u sebe, kdybychom potřebovali narazit na dalšího vidra, víš? Tak to jo. A když si to přidám, tak si naberu barel. Já to by na opravu portálu do Nedru bude stačit. Teď jsme udělali portál a vyloupili jsme se u Milana. Jo, to je normálka. To je jenom 800 bloků mimo, že jo. To 800 je divné, to by nemělo, 800 je hodně. 800 bloků jak? V Overworldu nebo v Nedru? Nahoře, v Overworldu. Takže z toho v Nedru, ale to by stejně nemělo, že jo? Právě. Velkou bych čekal tak v Nedru, když to bude tak do 20 možná, tak by to mohlo něco. Ono to hrozně bukuje, jako ne, poprvé se mi to nestalo, že jsem takhle. Tady už se nebyl, ještě je tu electrical. Tak. Dobrý, overgrowth seed. Nevím zatím na co je. Pěkně, pěkně, tak peral bude ten asi víc. Je dobrý na spnery, takže když budu zase dělat spavnery, ten trial, tak aspoň tady mám kam. Aha, tady někdo pochybil a nechal tady dispenser. Teda dropper, velká chyba. Ježišmarja, ano. Já beru jenom, co uznám za vhodný. Tak mě si třeba hodí i stringy. No, já když mám vypěstovaný koton a knuhičku, tak stringy už neřeším. No ale musíš to zalejt. Musíš to sebrat, to je strašně pracný. No, mám to běh chvilku jich tolik, že nevím, co s nima. Tak jo, tak já to balím, vracím se a ještě to dočistím později a kdo chce, ať si pak přijde se podívat, co zbylo. OK. Zatím čaute. Měj se, čau. Zdar, zdar. Tak, takže... Já se vrátím na základnu, vyhážu si věci, ještě se párkrát vrátím do dungeonu a uvidíme se příště. Mějte se.